Vážení televizní diváci, Tereza Mašková teď střízlivá odejde do výtahu a vystoupí z něj stejně střízlivá jako Pink. Ping-pong. To je Pink. To je bohyně. Myslím. Jo. Super. I don't wanna be the girl who loves the loudest, or the girl who never wants to be alone. I don't wanna be the call at 4 o'clock in the morning, 'cause I'm the only one you know in the world that won't be home. Ah, sun is blinding. Ah, sit up again. Oh, I am fighting. That's not the way I want my story to win. Tereza Mašková jako Pink! Já jsem tady trošku zpochybnil to veganství jako Pink a k tomu mám další informaci, že jsem zjistil, že časopis Forbes vyhlásil Pink jednou z nejlépe vydělávajících žen světa, 52 milionů dolarů. Jo, a přitom to jsou taky, to je zajímavé. Tam jsou měsíce, kdy ona zase třeba nevydělá nic, jo, a pak zase někdy, jo. To je právě rozdíl mezi veganstvím a tím boháčstvím, jo, jakože veganství nemůžete porušit, protože když se najíte toho masa, tak nejste vegan, ale když nevyděláte nic a pak zase, tak furt jste boháč, jo. Tak já jsem právě koketoval s tím, jestli bych nemohl být třeba vegan a dneska jsem se rozhodl, říkám, ne, já budu boháč. Janku. Teda ty jsi to zandala, to bylo úplně famózní. Já musím říct, že ty mejdany u Pink mají teda přidanou hodnotu, kterou my jsme, já nevím, jestli vy jste tohle kluci někdy jako měli doma na mejdanu, já teda musím říct, že já teda já ne. Taky ne. No. Já taky ne. A já jo. Já taky ne. Hele, mě na ty, co mě na Pink jako baví, je kromě toho, jak zpívá, jak tančí, jak to vůbec celý prezentuje jako sama sebe. Jo. Je ještě to, že si to sama píše. Já jsem se chtěl zeptat, že ty jsi, kromě toho jsi famózní zpěvačka, tak ještě jsi skvělý muzikant.
Už jsi něco zkusila napsat? No, já to moc neberu, že jsem to napsala, ale ano, jednu věc jsem vytvořila. Tak jenom tak to zkoušej. Kdyby to z kraje nešlo, tak to zkoušej. Okay, bylo děkuji. To super. Neufíte, já taky píšu. Když to je středa, Janek ti poradí. To jsi říkal jakoby Tereza, že jo? Ne jako Pink, to nebyl vzkaz pro ní, jako zkoušej to dál, že jo? Myslím pro Pink, jako, že to byl pro Terezu. Pink nemusím nic radit. Opravdu. Pravda. Tak teď tamhle cipíš. Pardon. Já bych chtěl říct prostě... Cokoliv. Na Pink compares to you. Jo? Tohle, ty jsi byla, a nejen ty, ale i tvoje kolegyně. Teď se nebavím o výkonech těch hlavních protagonistů, ale chtěl bych zdůraznit výkony té kompany. Že třeba kampany Honzy Revaje byla dobrá, ale zdaleka ne, tak jak si pohledná, jako ta kampany tvoje. A byly to skutečně výkony k nakousnutí. Jani? No tak já mám úplně vždycky takový pocit, že ona do toho hlasu dá strašně velkou emoci a ty jsi to tam dala úplně s přehledem a já jediný, co tady jako poslední jako dobu tak dělám, tak jako hledám nějaký to správný ještě další přirovnání, jako jaký to bylo. Tak jsem ještě teda jedno našla, tak je to dechberoucí. Jsi by to teďka vzala, tyjo. Herko. Tak cipíš už mluvil, tak rum. No. Bylo to vynikající. To je dobrý seriál, ne? Cipíš, mank a rum. Manko. Taková verze pro dospělí. Manko. Bylo to pěkné podiové vystoupení se vším všada. Děvčata se krásně pohybovala. Měla hezké kostýmy, že? Nebylo jich moc a to nevadilo. Já jsem byl spokojen. Až na to, že mi tady Jana furt zakrývala oči, abych se neskazil. Takže bohužel ty nejlepší scény. Které? No jen to ty nejlepší. Když se přesunula tady Pink do postele, tak tam jsem měl normálně kravatu takhle a takhle ty oči. Takže se na to ještě budu muset podívat jednou. Každopádně, i děti to viděli tady. A ty jsi správně říkala, co na to ty ale děti. Ale ty jsi vypadala, že jsi v úplném šoku, tak já jsem tě chtěla pomoct a ulevit. Ulevit, říkáš? Bylo to pěkný! Ano, pojďme tuto debatu raději ukončit. Tereza Mašková jako Pink! Více videí zdarma na novaplus.cz.